klášterech jsme potkali i Peťu, která nám představí svoje výrobky, které tady vyrábí, a je to taky určitě něco pro maminky. No já už koukám, že jsi si udělala ujetky přáníčko, tak já ti ukážu nějaký jiný přáníčka, nějaký vonavý. Papírový už máme a my bychom si dneska udělali mídlový přáníčko. Co k tomu doma budeme potřebovat? Takže doma to zvládneme. Zvládneme to i s dětma. Koupíme si základní mídlovou hmotu. Jak je vidět, tak jsou různý druhy. Tady je třeba s kozím mlíkem, s konopím nebo s aloe vera. Rykle třeba mám s mandarinkovým olejem. Každá tak voní jinak, nebo to je úplně jedno? Oni tyhle ty jsou bez vůně, to bez si vůně navoníme pak. A vlastně, buď to děláš ve vodní lázni, jako se dělají třeba kokosky, anebo máš takovejhle hrnec na mléko, do toho si nakrájíš tu mídlovou hmotu, rozpustíš, když se to bude rozpouštět, tak si tam přidáš trošku barvy, tekutý, kosmetický, a přidáš si tam nějaký éterický olej. Důležitý je nepoužívat takový ty do aromalam, koupit si vyloženě na kosmetiku. Pak si stačí mít doma nějaký takovýhle formičky silikonový. No a když to budeš mít vlastně rozehřátý, tak to tam naliješ, necháš to zatuhnout. A my už tady máme připravený různé barvičky, aby jsme mohli pracovat. Tak z té silikonové formy, když tak si jednu vem, když to otočíš, už je to tuhý, když si šáhneš, tak to jenom takhle vyklopíš na stůl. Oh, tady máme medvídka. Neboj se. Bojím. Ne, takhle. Šup. Tady je ptáče. Bych tě v dílně musela zaučit ještě, člověk. Že já udělám jich pět a ty jednu. No, protože mi to přijde křiv. Ne, neboj se. Ale je to teda krásný, chci říct. A tady si rozehřejeme teďka tavnou pistol, to budeme potřebovat. Máme přichystané pastelky, někam nám zmizely fixy. Tak asi když je ten den matek, tak růžičku, že? Růžičky, takže by si chtěla kytičky. Teďka si vezmeš tavnou pistol. Neroztaví se mi to mejdlo. Ne, neroztaví. Takhle si tam připravíš. A dáš na papír. Musíš jakoby trošku rychleji, jo, aby ti to pak drželo. A pak už bude na tobě, jak si to domaluješ. Tak si tam ještě dole to ostatní. Já třeba tady udělám medvídka na kopci. Mně to možná stačí takhle. Dobře. Potom dáme tam pistol. Tak a teď si jen tamhle fixy. Já budu dělat pastelkama, ty fixama, a udělala bych jakoby z toho kytici, třeba zavázanou mašličkou. Ty jsi říkala, že jsi výtvarně nadaná. To jsem neříkala. To vůbec jsem neříkala nikdy. Ale já to cítím, že jsem neuměla udělat ani ruličku. Úžasný. Tak a koukni se. Úžasný. Já mám takhle medvídka, jak drží balonky. Tady ukaž kolegům, jakou krásnou kytičku jsi udělala. No a tu si může pak maminka doma. A nejenom maminka, ono se to týká i babiček, protože i babičky byly maminky. Takže buď babička, nebo naše maminka, nebo nám třeba děti udělají, tak si to můžeme vystavit. Krásně to voní. Když si k tomu čuchneš, no až ne, nás to přáníčko nebude bavit, tak si jenom odloupneme mídlo a to ještě a můžeme se použít. Nebo tak si ho dáme do šatníku. Perfektně, tak. Děkuju. Takže to je. A to je takový mídlový výrobek. A já ti ukážu ještě v rychlosti takovou jednu věc. Takže budeme potřebovat tavnou pistol. Tavnou pistoli. Pohádneš, co je tohle? Vajíčkovník. Přesně tak, to je z vajíček, vlastně, co máš obal na vajíčka. Tak akorát je to takhle ten střed, teda střed, ten kraj. Co tam je, protože ty středový jsou krátký. Ty vlastně máš takhle to plato spodní, víčko odendáš a ty krajní, co máš, který jsou tam čtyři vždycky, ano, tak si odřízneš, protože oni jsou širší.
Už tušíš, co by to mohlo být? Květináček. Ne? Ne? Bude to hrníček. Aha, no tak podobný. Tak. Zase tavnou pistolí si takhle vezmu ty kraje. Dám to na papír. Připravím si ouška. My použijeme třeba červený. Přiděláme ouška a teďka už vidíš, že už je to takový hrníček. Že jo, pánové, že je to hrníček. Kluci kývají. Ona by vědělo se, že jsou tady i za námi jako chlapi, co pracujou. Tak, teď si vezmu fixu. Aby to bylo rychlejší, tak tam můžeme udělat třeba kytičku. Když máme červený, tak dáme červenou kytičku, takovou jednoduchou. Hlavně je květinový den, že jo? Tak, přesně. Jarmar. A ke květinám patří motýlci, tak už si ber motýlky. Teď nastane tvá chvíle, že mi pomůžeš a někam je tam. A spálím se. Třeba ne. Semka. Ještě fialovej třeba dáme. Tady. Mami, víme, protože obě dvě už jsme mámy, že občas býváme utahaný. No a neumíme úplně odpočívat. Tak to je takové čajové přání. Kdy na ten čaj si musíš udělat chvíli čas. Pak je horkej, takže si musíš odpočinout, protože ho jen tak rychle nevypiješ. Takže to je takový hrníček pro tebe, k tomu čaj. A až ti bude nejhůř a budeš vědět, že máš odpočívat, tak si ho vezmeš, utrhneš, uděláš a budeš odpočívat. Krásný nápad. Klukům takhle ukážeme. No a máme přáníčka hotový pro dnešek.